Vím, co můj bratr zamýšlí. Je to jediná možnost. Až přijde čas, můj bratře, Vinnetou bude připraven. Tato bledá tvář mi sdělila, že Vinnetou. Vinnetou ví, co vyprávěl. Ano, Vinnetou zná cestu, která vede ke zlatu. Červený Buvol by chtěl nakoupit zbraně, ale válka by vyhladila všechny naše kmeny. Červený Buvol ví, že Vinnetou musí mlčet. Jeho ústa nepromluví ani na kůlu. Proto Červený Buvol přivázal k mučednickému kůlu i tuto dívku, aby její bolest otevřela Vinnetouova ústa. Tak ale nejedná statečný bojovník, tak nejedná žádný pravý muž, ale ten, kdo nosí ženské zbraně, tak jedná jenom zbabělec. Vinnetou se stydí za kmen Sioux. Jeho náčelník chce mučit slabou dívku. A bojí se postavit Vinnetouovi v čestném boji muže proti muži. Nevěřte mu! Náčelník Sioux výzvu přijímá u smrti Vinnetou a v boji muže proti muži. I Vinnetouův bílý bratr zná cestu ke zlatu. A červeného Buvola k němu dovede, jestli Vinnetou zemře. A co nabízí červený Buvol, když si je vítězstvím tak jist? Červený Buvol propustí všechny bledé tváře, kromě Old Shatterhanda. Dostanou zpět své koně a navždy opustí na čeloviště. Nebude je červený Buvol pronásledovat? Bojovníci neopustí tábor.